vlastně dva hodně nešťastný góly, jak to bylo těžký potom mít vůbec na tu přesilovku a myslet na to, že by se to mělo zvrátit. Tak celkově zápas a první třetina nic moc, pak trošku jsme se dostali do tempa, dostaneme se do vedení 4-2, vypadá, že bychom mohli zápas nějakým způsobem se snažit kontrolovat a zase se to zkomplikujeme úplně zbytečnýma golema lacinejma. A naštěstí jsme to otočili ještě, měli jsme tam přesilovku, využili jsme ji, tak zaplať pánu za ty 3 góly. Byl ten vítězný gól něco sehranýho? Asi ne, Franta Lukáš byl vlastně na trestní v tu chvíli, tak tam nemohl hrát s vámi. No ale tak jako chcem to takhle tak nějak hrát, jako otevřela se tam ta křižná. Je to v přesilovkách asi takový to největší nebezpečí, když to projde a je tam střela z první, tak vyšlo to takhle a naštěstí to tam propadlo. Velká úleva takovýhle vítězství. Určitě každý vítěz si potřebuje každý bod, takhle za 3 body určitě je lepší vyhrávat a tak nějak po tom zápase aspoň pro tu psychiku určitě nějaká úleva, ale my musíme dál a až budeme zachráněný, tak si můžeme oddechnout úplně. Přišlo sem docela hodně cizinců, přináší něco konkrétně do litvínovské hry, co tu nebylo? Tak já si myslím, že proto je brali asi, každý něco má v sobě, každý někdo tam je od gólu, někdo odbránění a já myslím, že se to snaží plnit, nějakým způsobem to funguje, pomohli nám určitě, takže já doufám, že takhle bude do konce a říkám, že jediný cíl se zachránit teď a zatím jdem všichni společně. Jak prospělo to zúžení sestavy na 3 liney, protože přišlo mi, že v první třetině, kromě začátku, pak oni vás přebruslili, ale jak se to stálo, tak jste si jim zase vyrovnali? Mě určitě hodně, jako tam, jak říkáš, první třetina nebyla nic moc, neměli jsme moc v tempu, Vary brusli určitě líp a jak se to stalo na ty 3 lajny, dostali jsme se do tempa, měli jsme tam najednou víc pohybu, víc šancí a z toho pak jsme i dali ty góly, takže já si myslím, že to prospělo dneska určitě. Ty pak jak za mladá, tam na tebe byl faul vlastně, že jsi ujel tomu Bekovi, pak vlastně využít. Tak já jsem byl zrovna v dobrý bohu, jak to vypadlo, že užitím, ale jo, dobrý vyšlo to, říkám dneska. Jsem rád, když takhle pomůžu a hlavně ať vyhráváme a ať to dotáhneme. Je to nějaký signál o tom, že to mužstvo už se dostává jakž takž do pohody, že vlastně oni vám dali na 4-4 dokonce 10 minut, jakože jindy by to s váma třeba úplně zamávalo a teď jste se s tím dokázali popasovat? Tak určitě to nebylo příjemné, ale cítíme teďko sílu, ty poslední zápasy. Jsme bodovali vlastně skoro pořád teďko a kdyby jsme byli kolem 8. 10. místa, tak si myslím, že nikdo nic neřeší, ale tím, že to tam je namačkaný furt dole a ty body vlastně ještě nám nestačí, takže furt musíme hrát takhle naplno a věřit, že prostě ty zápasy budeme otáčet a vyhrávat. A cítíš, že se vám líp dejchá už přeci aspoň trošku, i když... Je to, říkám, s každým zápasem, když se boduje, ať už vrací vlastně předtím s Třincem, teďko s Varama, vždycky po tom zápase samozřejmě se trošku uleví, ale... Není konec a prostě se soustředit na další zápas a zase jet takhle stejně a říkám dotáhnout to do nějakého rozumného konce, říkám, ale pěkný už nebude, ale nějaký jako je, ať se nespadne. Pomohly vám přesilovky dneska a i ty, co jste nedali, tak jste hráli, mi přišlo úplně jinak než dřív, že tam byl tlak, byly tam šance. Říkáme si to furt, teď bych řekl, poslední zápasy jsme to začali i víc plnit, že tam je víc pohybu, víc střel a fungovalo to dneska, to tam i spadlo, takže budeme v tom pokračovat a doufám, že ještě něco dáme. Kolega zmínil cizince, já zmíním Tomáše Pospíšila, který mi přijde, že vám jako výborně zapadnul. I vlastně teď hraje u tebe v lajně občas, jako dneska. Určitě ten pomohl hodně, dává vlastně každý zápas, teď dával góly. I je platný vlastně rychle, bruslař výborný, takže pomohl strašně moc.